Příběh Karla Smečka se začal psát 31. března roku 1950. Tak to vzpomíná na svoji maminku. Žili jsme spolu v posteli u babičky. A já jsem jí hladil a dával jsem jí posinky jakože tajně. A ona dělala, že spí. A já jsem měl takový krásný pocit, že jí vyjadřuju tu něhu, aniž by o tom jako věděla. Že já jsem byl docela bázlivý dítě. A ku podivu jednou říkala paní učitelka, děti, kdo byste se chtěl přihlásit, recitovat do soutěže STM? Že já jsem zvednul tu packu, že bych taky něco řekl. A ona si říká, jej, ten nesmílej Kája, no co pak nám předvede. No a já jsem tam nastoupil na ten stupínek a řekl jsem básničku. No já jsem pak další básničkou postupoval těma kolama, až jsem skončil třetí v celostátním tom kole. Nevěděl jsem, jestli spíš bych se měl hlásit na žurnalistiku nebo na nějaký obor, protože jsem se strašně bál, když bych chtěl, protože už jsem chtěl teda dělat filmovou režii, ale bál jsem se, že mě tam nepřijmou a nám tenkrát hrozila vojna. Takže myslím, že větší obavy o mě měli tenkrát rodiče, než já sám o sobě. A já jsem to vlastně vnímal jako takový obrovský sjednocení všech lidí, který potom záhy poměrně rychle začal vyprchávat a podobný pocit jsem měl i v listopadu. U nás to bylo zvláštní tím, že tím městem projížděly východoněmecké tanky a vlastně ty vojáci měli oblečení, které přeci jenom připomínalo tu druhou světovou válku. Takže ten pocit a ten hluk byl takový svazující a samozřejmě stresující. Jaké pro vás bylo pracovat za komunismu? Je strašně oblíbené říkat, jak člověk trpěl. Samozřejmě jsem měl nejrůznější problémy a otázky, budeme stočit, nepočítat, ale já jsem měl strašný štěstí, protože jsem vlastně oděživa chtěl se věnovat tomu dětskému filmu. A takže poměrně brzo po škole jsem mohl začít asistovat a potom i natáčet ve skupině, která se zabývala dětským filmem, kterou vedl Ota Hoffmann, nebo tak Petermanová a další. A tam to mělo jednu obrovskou výhodu. Tam točili tenkrát nejlepší lidi, režiséři, ale i scénáristi tam psali. Když už si představuju nějaký příběh nebo situaci, tak si řeknu, co by se stalo, kdyby třeba je rozhovor mezi děvčetem a chlapcem v kavárně a přijde vrchně. Vítám si, co kdyby ten vrchní koktal nebo měl rýmu. Protože mě pozvali, tak já jsem vlastně byl v tom činoherním klubu, kde se zakládalo občanský fórum. Já jsem předtím měl doma topinky. Takže já jsem tam stál třeba vedle pana Řezera Smočka a dalších a pořád jsem tak jenom šumoval, protože jsem věděl, že je ze mě cítit ten česnek. Takto Karel Smiček prožíval rok 2000. No já jsem měl ten pocit, že je mi konečně 50 a že bych mohl trochu zmoudřet, ale to se úplně myslím nezdařilo. Jak na vás působí dnešní doba? Mě úplně děsí, že nedovedu při nejlepší vůli, a myslím si, že zdaleka, nejenom já, nerozpoznat, co je vlastně nepravda, o tom by se vůbec nebavil, a co je fakt nebo není fakt. A co by vzkázal dnešní mladé generaci? No, aby se měli dobře a měli celý víc legrace v životě, když už život není žádná sranda. Na co v životě nikdy nezapomenete? Na mami.